Řekněte si o tom největším zle, kterýmu se říká ženská. Ha, klasika, to miluju. Navenek vypadají jak sami anděle, jemný, něžný a kyprý, až se z toho i poctivýmu člověku zatočí hlava. Ale pod pěknou slupkou se ukrývá čert, který ho nezajímá nic jinýho než cetky a pentle, pro který se neštítí krást a kurvit. A nemyslete si, že je některá z nich jiná. Všechny ty hříšnice jsou spolu v tajném svazku a jedna kryje nepravosti tý druhý. Zapomeňte na povrchní krásu ženských. Pokud z nich nemůžete spustit oči, vypíchněte si je. Pokud chcete nějakou oslovit, vyřízněte si jazyk. Vraťte se k Bohu. Modlete se a proste ho, aby vás zbavil pozemský touhy. Proste ho za odpuštění, že i vás na tenhle svět přivedla ženská. Ha!